Zdravím tady Trout, vítám vás u 29. dílu kampaně za krále Šuplíka, kdy nás už tradičně čeká likvidace nějakých těch nájezdníků, dobývání pár měst a sbírání bodů, protože už jich opravdu nepotřebujeme mnoho. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Jo, ty nám to tady pleníš, to je super, a že bys nám pomohl předtím dobývat město? Tak to ti ani nenapadne. Jasně, ti nám to samozřejmě budou plenit. A tady nám jdou nájezdníci. OK, je tady Šemšuhor, výborně. Přiznej pozemek prostým lidem, diplomatické vztahy se všemi frakcemi. Pro celou frakci plus 3, to není špatné. To není špatné, spokojenost. Diplomatické tahy schytíte, ale na 6 tahů a provincie. A dáme to prostým lidem, protože permanentní bonusy jsou permanentně lepší. Tak, tady já si potřebuji naverbovat, výborně. Jo, mi chci plíobat ty vozy, výborně. The last batch didn't well last. Ještě, že nám ty postily tak jako chodí. Tak, no a co tady jako s tímhle? To vypadá na docela elitní armady. To vypadá na docela dost elitní armády. Zvládne to tady Šuplík? Měl by to tady zvládnout Šuplíček. OK, takže valíme zpátky. Já bych chtěl mít jako možnost. Violence is necessary. Já bych chtěl mít jakože možnost vybrat si, že to prostě neto, no, že to prostě chci dostavit, že. Moment, tady nemáme, dobře, takže tady, co tady chceme, tohle chceme opravit. Tady chceme postavit chrám, nebo, ne. Tohle. Postavit. Tohle mi nepomůže, protože to je to. Tak, valíme. Jdeme odrazit elitní nájezdníky. Samozřejmě, že jdou po mně, že jo, klasika. Tak, tady. Tak, bohužel tady nám to nevyjde, ale to nevadí, za chvilku jsme tam. Tak, teď Šuplík. Pane Šuplíku, zvládnete to dobít? Zvládnete a zas mi chcipnou vozy. Kurňa, to je klasika. Ale my máme dvoje žebříky, takže jdeme dobyvat. Jdeme dobyvat, protože nemáme prostě ty. Nemáme. Já ty vozy fakt zruším, ten autorizál na to trpí. Já je potřebuji nalevlit. Ty tady samozřejmě zase budou chodit posily od někud a mezi tím to musíme zmlátit. Posily se jim úplně snadno. A co se týče dostávání se do města, tak to bude taky trošku zajímavé. Tak jo, nasadit. Posily jdou z této strany. Posily jdou z této strany, to znamená, my bychom mohli. Protože tady tolik, dobře, tady těch věží není tolik, OK. Takže vy do hradeb. Vy jdete tady, střelci. Oh. Takto. We fight for Hati. Tak, zprava zleva. Výborně, posily jdou teda odsaď. To znamená, my potřebujeme tohle zmlátit. Jedny vozy, druhé vozy, pustit bitvu. Tak. T
Tak, tak. Jo, tady jsem to samozřejmě neotočil. Geniální. Tak. Tak. Výborně. Zavřít, bojovat. Tak, tak, to vypadá. Don't falter! Die, fools! I see the captain's bastards. With me, men! Tak. Tribe awaits! They cannot hide from us now! Zabít! Our enemies await us! Do not waste time! March on! Tak. Jak to vypadá tady? Postupuje... Jo, ty to teprve otačím, tak to je super. To jsme to vymysleli krásně zase klasicky. To bylo jako klasický to move. Tak. Naběhněte sem. Tak. Soldiers of Hachi! Výborně. Never surrender! Never surrender! Never surrender! Pojď! Já, jak to vypadá tady? To už jsou skoro na hradbách. Yes! A vy... Obrana. Tak, nenechte se zmátit, chlapci. Tak, odražení střel, výborně. Jak to vypadá tady? A počkej, zase někdo prošel skrz. Klasika. Oni se prostě valí... Oni jako valí skrz a nezajímá je tohle, to chápu. Tak, jak to vypadá zde? Střelci střílej, jo, střílej. Posuneme vás trošku dopředu. Tak, co tady s tímhle? Jo. Zabít. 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 No surrender. Access. Tady ještě tohle. Vozy dostat sem a vymlátit to, co zdrhá. OK, něco málo tady chcípá, asi to úplně není ideální, jo, něco málo pomřelo aj mi, ale tak, hej. Musíte střílet tak jako doprostřed. Tak, vylezete na vrch, to tady vypadá, no, jako musíme opatrně, protože to docela chcípá, dobré, tady to vypadá. Relativně dobře, tady to vypadá, že to jako umře, takže sem potřebujeme dostat další ty pěšáky. Už jste to rozbili, super. Čort! Tak, pojďte sem. Tady máme vás, takže vypuďte dovnitř. Uvidíme, co to tady jako zvládneme udělat. Lezte nahoru. Lezte nahoru. Nedoufám, že mi to nezacpůjem tak. Soldiers of Hati! Poštěpy. Axes! Okej, okay, jo, zase nemáme munici, klasika, hele! Death take you! Make them zabít! Push through! Dobré. Victory away! Tyhle zdrhaj, takže tyhle ty bysme taky never mohli vymlátit. Tady to je okej. Okay. Tady to je lehce na prd.
soldiers of Hati! Kill them all! Make a wall of Hati! Zabít. Zabít tady, tady potřebuji dostat posily nahoru, nevím teda jak se mi to povede. Ale teoreticky by mohlo. OK. Zdrhá to. Make them tremble. Tady pojďte vymlátit ten vrch. Axes. Pojďte nahoru. Tím samozřejmě chcípnou ty vozy, jako při každém obléhání, to už tak bývá. In Hati's name. March on. In Hati's name. We will find another. No, oni tady drží docela. No, ale my se prosekáme přes ty oštěpaře a všechno na vrchu. A pak naběhneme dozad těmto a budeme v pohodě, měli bychom být. Běž, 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 běž. Ne, ne, aha, vy jste ještě tady. March, brothers! Brothers, run! Charge! March on! Tak, jak to tady vypadá? Access! Kolik vás tady ještě je? Break them! Hej, oni mají nějak hodně... Oni mají nějak hodně luků. Chariot! Ah, dobré, už to zdrá. Cípni! Nice, ukončit bitvu. Tak. Umřelo mi něco? Ne, dobrý. Ztráty v pohodě, vozy dostali nějaké frčky, což jim pomůže přežívat. Já jim normálně asi fakt vyto, já si fakt vyzkoumám zbroj a tyhle ty srandy pro vozy. Fakt do toho půjdu. Jenom proto, že mi to pomůže zautali za auty. Ej, jsme ho dobíli jak psa na to země. Oh, psa se nebije, jo, lacha na to. No to opatrně. Ani do psa se nekopne. Tak, dvorní, jo, dvorně, tím pádem já potřebuju s dovolením jednu dvorní akci. Protože já chci... Administration is an unsavory medicine, but it is a medicine. Tak a máme kompletní tady Šemšuhor. Nice, splnili jsme nějaký ten? Jo, dvorní slevy. It is time we counted cattle and coin and listen to the people. Nechci zdroje, chci... Ty nemůžu. Jo, nebyla na něj uplatněna sleva, OK. Jo, já nemám akce, to potom musíme podělat, teda dodělat. Tak, ale to můžu, OK. No já už nemůžu dělat ale intriky tady, teď žádné. Já už nemůžu dělat intriky, protože prostě nemůžu. A dobré. Takže náklady na verbování nepotřebuju. Dva šlechtici, jejich synové s požadavky na odškodnění v podobě půdy. Takhle, nevím teda, co to je, kde to, kdo tam jako kde vede. Šemsuhor begins. It is the time to take stock and take note. No já už nemám co dělat. Nemám co dělat, vláda šlape jí bez toho. Vláda šlape jak po masle, super. Tak, co s tebou? Hele, ten je tady rovnou a borci tady přifrčeli. Veteran of Hati. I need anger and discipline. Takže naverbujeme si...
Great nations are built on my wars. Tak, jak to funguje? OK, to můžeme udělat. Vypadá to, že naše armáda na to stačí, což je super. Victory was never in doubt. There is no limit to my glory. Tak to, pak se musíme samozřejmě dát dokupy, jo, ale to půjde. No. Mhm, jo, jenomže tady potřebujeme se tam dostat docela rychle. Kill them all. Tak, tohle. A zase ta finta se no, pískem v botě. Tak, jedna armada minus, super. Raise the sails. Hattie will rise again. To the docks. Tak, tady jsou 1, 2, 3, 4. Ještě 4 armady. To není tak špatné. Tak to. Born to spill blood. To není tak špatné. Se dáme dokupy. Uvidíme, co tady ta parta bude dělat, no. Jako města některé jsou bráněny docela slušně. Dvůr akce s tím já nic neudělám, bohužel. Takže pořešíme tohle, tohle. Jo, teď tady s tebou. Ten samozřejmě zdrhne, jasně. Across the land. Tak. None can match our strength. Desátý level, skvěle. Což nám umožňuje dát si náklady na údržbu v potravinách. Tak, a teď jdeš sem. A jde tady. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, tři, čtyři. Přijmout. Tak. No a ty teďko? Máme tady ještě někoho? Máme tady. Dobře. Get going! We can build something together. I shall reap a mighty crop. Zkusí se tam dostat. No a ty se jdeš teda jako rozestavit. Tak, tady bohužel ten chlap pořád jako něco dělá. The blade of Hati. Tady pořád něco dělá. Teoreticky bychom mohli tady vzít a naverbovat jednotky další. Ale já se potřebuju vylečit nejdřív. I would advise against it. Se potřebuju vylečit a pak asi nejspíš zkusíme dobít tady tu pevnost jako prvně. I am busy right now. No uvidíme, uvidíme. Tady teďko máme spoustu možností nebo spoustu předmětů k zamyšlení. To glory. Tak, to seš ty, jasně. Stavby. Tak, tady máme tohle, to znamená, chceme postavit barák. Může být. Jedem dál, nic. Damašek. Tohle chceme zbourat, ať nám to tady nepřekáží, tohle to chceme postavit. Super. Stanoviště jedou. Jedem dál, tady. Tešů. To je hraniční, takže tady 100% hradby. Tohle chceme zbourat. Spokojenost, tohle chceme zbourat. Nám se tady dodělají chrámy a budeme mít růzda všeho jako hromadu velkou. Tak, tady máme toto nově dobité. Takže všecko, co se týče vojska, tak dáme dopryč. Výroba všechny zdroje, to si můžeme nechat. Růst pracovní síl, to si můžeme taky aktuálně nechat. A vliv se hodí, takže tady to zatím může být takto. Nějaká speciální budova tady není, co by nám dávaly věcičky. Takže to chce chrám a podobné srandy. Jedem dál. Tady máme všecko. Tady můžeme chrám.
Tady můžeme chrám, takto. Pak tady děláme na, nebo šetříme na ten. Tak, co tady? Pátý level. Pátý level. Sunur. Sunur je kde? Sunur, tady. Takže znamená 100% chceme toto a uděláme si hradby rovnou, ať jako zlata máme fakt kotel, jako hrozný, jo, to je úplně v pohodě, takže tohle si to můžu teoreticky vzít a taky postavit. 15 000 zlata, já nevím, kdy to utratí, já fakt jako nevím, kdy to utratíme, to zlato. Megino, může bejt, tady můžeme toto. Stanoviště jsou ready. Tady bychom potřebovali verbovat dole jednotky. Partha, ano, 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 ano. 1000. Tak. To člověk ani nepozná, že by to zlato ubyval. Jo, kamení teď nemáme. Dobré, jsme máme partu hotovou, nemáme kamení. Takže chceme velký rozvoj, tím pádem hromadu kamení. Kdo z vás prodává kamení? Vás tady prodává kamení. Na chcete bronz? Tyjo, bronzu. Já bych to možná udělal za to zlato. I fight for Egypt. Dřevo. All. I will carve out a for blessed by the gods. We could settle this in single combat if you dare. Řekněme, že vám dám 100 zlata. A vy mi dáte 1000 kamení, skoro 500 kamení. Víš, 750? 700. 25, 20, 19, 18, 17. Tak. Do it. At... Tak, další. For Pharaoh's glory. Zase zlato. What could a wretch like you have to offer? 100 zlata. 700. OK. If I must. Tak nějaké kamení tady máme, 3000. Dřevo. Zkusíme dřevo. Kámen za dřevo. I will defend my home. I fear no one, least of all a Hittite. Dám ti 100 dřeva. Uvíc 800? Ty kráso. Skoro, jo? 1450 kamení, OK. To dřevo je dobrá surovina. I fight for Egypt. I cannot imagine what you hope to achieve here. 100 dřeva. Wow, to je málo. No, tak to vůbec. Mightiest of priests, speak before I send you away in pieces. I will count to one. 100 dřeva. No tak to nevím, co tady chceš prodávat. Jídla máme taky docela dost. Zkusíme. Kamení za jídlo. I cannot imagine what you hope to achieve here. Klidně bude stát dalších 700 kamení. Ani na tisícovku jídla, to možná dám. Jednak jedne za kámen může být. Že se budeme lehce v minusu, ale jídlo se vydělává dobře. Jídlo se vydělává dobře, to máme z každého souboje. Tak jo, tohle mám, tady s tím nic neudělám. Výzkum nějaký funguje. Já tady potom zkusím ty vozy, což je tohle. Zbroj pro celou frakci. Válečné vozy. Ale to je 9. úroveň zkušeností, no. A vede na to docela brutální cesta ještě. Tady moc lidů, tady mám jako dobré věci, ale... Ty jo, no to nevím úplně, jestli nám jako vyjde. Jestli nám vyjde ty vozy takhle brutálně nabufovat. Tak. Tohle musíme ubránit, tohle musíme ubránit. Jakmile sejmeme ty nájezdníky, blíží se vlna. Tucet. Jedno jsme sejmuli. 2, 3, 4, 5. Mám jich 5. Tucet je 12, jsem se vždycky učil. Je 5 skoro tucet?
Je 5 armád skoro tucet? To je půl tucet. Necelý, to je skoro půl tucet. Tak nic. To asi nebude fungovat, bohužel. To asi bohužel nebude fungovat, no. Hele, zase mi to tady plení, mrcha. Yes, 3 božstva. No to říkám. 3 božstva, ještě 15 bodů potřebuju, to není mnoho. Tady tenhle. Go and bother someone else. No, tady tohle, tohle. A zkusíme to sejmout. Veteran of Hattie. Tady morálka. Did I hear someone speak? Buffy. Make them tremble. Dokážeme se tam dostat? Yes, no. Ježíš, zase ten vůz je minus? Jaj, já to nebudu všecko bojovat. Zase minus vůz, chápete to? I grow stronger each day. Violence is 24. level, což je super, ale jinak je nám to úplně na prd, protože prostě... All will tremble. The last nám sice chcípne ten druhej, podle mě. Ale zatím dobrý. Zalez do města, ať se jako, že líp vylečí. Za 2 tahy bychom měli být dolečení, co se tohle z toho týče. Dvůr akce k dispozici. Hattie commands us all, Pierce. Even me, the great king. No. Tak, nemám co dělat. Nemám žádné akce. Kdybych mohl aspoň jako tady spíknutí péct proti někomu, ale nemůžu. Tak, tady, dobře. Teoreticky bych se chtěl dostat takhle, já to můžu vzít takto nějak, jako na otočku. To znamená sem. King of Hattie. Zautočit sem. Oh, hele, army. Charge at them! Juuu, toho mi tady jako umře docela hodně. A víš co? Jak to může být, že to takhle brutálně pochcípa? Posádka sídla. Hunger will start to set in. Uvidíme, co se stane. Jestli se něco stane, jestli nějak zautočí a budeme na tom líp nebo hůř. Kdyby nepřišly teď ty mořské národy, jak bych se měl tak dobře. Tak tohle. Byli jsme v partii, že? Kde ješ tady? Partia. Tak, dobré. Partia, tady nic. Můžem barák. No a potom teoreticky můžeme udělat zase chrám. Což je 10% na tvrdo, tohle můžu zbourat. To znamená, tohle můžu zbourat rovnou. Uděláme chrám a můžeme udělat na jídlo tady v téhle provincii. To znamená toto k... Jo, to by šlo. Jídlo se na... Máme 3500 jídla teď. A to tisícovku vyvážíme, nebo možná si, že by to skončilo 400... 400 všeho. Dobré, dobré, dobré. Tak, jo. Zprava, zleva, nic. Přední, zadní, partia vyřešená. Pakušana, tady toto, tohle je taky, tady nic není. Severní chetušáš, jasně, střední chetušáš, jasně, tady, o, výborně. Tak, tady chceme toto, protože prostě dřevo, jsme zjistili, že je skvělý artikel. Vyvozní. Tyro, skvěle, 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 skvěle,
Náklady na verbování, náklady na stavbu. To je dobré. Máme 7 růstů, wow. Tady za 7 růstů určitě chci ten, určitě chci tohle a tohle. Ten růst tady je docela dobrý. Neříkám ani půl slova, protože, jo, protože my jsme dodělali, ne, my tady nemáme aktuálně. Jo, máme. To taky dává růst pracovní síly, no tak to je psycho. Ty chrámy na růst pracovní síly jsou hodně dobré. Enba, což je tady. Znamená, tohle to zbouráme a uděláme za 5 toto. Což mi dá legitimitu, ne že bych ji potřeboval, ale legitimita mi taky dává, já tam mám někde quest udělat hromadu těch sloupů. Tak, tohle si to dáme opravit. Bílý přístav, pohyb pro moři pro celou frakci. Oh. Hluboké vody, ztráty a tak. Uh-huh. Kamení nějaké máme. Takže jedeme dál, což je tady. Tak, tady v podstatě můžeme jet skoro všechno. Bronz, asi jo. Tady nic a sporné provincie neřešit. Tak jo. Diplo. Za 5 táhů budeme moct někoho pořešit. Já si, ačkej, moment. I stand strong. To není, to oni mají takovou divnou hlavu. Tady. Tak, teď vidím ty jejich města, dobré. Nevím teda, kde mají armady. Co tady s tímhle? History will remember me. Jo, příští kolo teda půjdeme na, příští kolo vyrazíme. I fight příští kolo Hattie. Vyrazíme, jo, ty. Tak, dostaň se do města. Já vás potom samozřejmě půjdu saveou, dať jako tady neprodíte, ale nejdřív se potřebujeme dát do města. Join the garrison. Léčit. Hungry for war. Tak, tady ty jsi jasnej a ještě tady tenhle chlapec. Hungry for war. Pohyb po moři, no my musíme tohle zabít. Tady je další a tady je další. No tak to už jako tak pomaličku si objedem zase. To už tak jako zase pomaličku si objedem, mezi tím si naverbujem nějaké vidláky. Tohle si necháme zase jako rezervu, tam nejsou to špatné jednotky. Takže rezervisti. Aktivovat akci. V tomhle já nepotřebuju už jako žádné. Be seated, peers of the court. We have much work to do. Nemám co dělat. Máme kompletní cel. Dalo mi to aspoň ty vítězné body, že mám kompletní. Tady jsou ještě někde 3. Tady jich je ještě hromada. Centra kultu. Chetické sloupy. Ano, potřebuji ještě 5 sloupů. A přežijí invazi nájezdníků a vyhrál bych. No, skoro. Takže potřebuje ambice. No. 6 neobjevených. To mi taky nepomáhá, že nevím, co to tam přesně je. Dobývání v cizině. Kuš. 2, Sinai. No. Hele, Sinai. Sinai máme za chvilku. Sinai, to by mělo být. Ugarit, Sinai je tu někde dole, že? No uvidíme, tam potom budeme dobývat přes Diplo, tak jsme schopni zabrat zase dva města.
Nebudu ti dávat hromadu zlata za trošku jídla, jsi se zbláznil. Já jsem samostatná jednotka. Hele. Jdou po nás. Jdou po nás, ale aspoň... Aspoň nebudeme bojovat ve městě. Ta, jej, proč je takové hnusné počasí? Hnusné počasí, šmajdolfe. Co je tohle, to je bažina? To je pole? Oni podle mě budou tady, že? To znamená... Oni mají docela dost vozů. Na to musíme dávat pozor. King of Hattusha. Mám taky podezření, že to řadí všechny kromě šuplíka. Šuplík jako to, wow, to ale hnusné počasí. Elfí počasí, tyjo. Do not fear. Wow. Vy jste si brali dobrý kopec jako. Protože máte útočit, tak tady máte tu největší skálu, taky dobrý. Steady the pace. Ty kráso, dobré, tak se nám to tady tak jako docela rozbíjí, bo shooter. They cannot keep us out. Hej, my si to dělali obchvat. Bacha vozy, aha. Do prkna. Když mi samozřejmě projede skrz. Triumph awaits. Wheeling into position. The gods reign above us. As I must. Jasně, ti si tady prostě projedou skrz, protože můžou, chápu. Place his chariots. Chariots moving. Wheels to position. Tak, teď je to tady totálně v háji, zase to je totální bordel. Tak, pojďte sem. Tak. Die fools! Take heart! Mhm. Bacha. Mrchy.
to glory! The gods are with us! Tak, to vypadá tady. Dobré, jak to vypadá tady? Tady jsou chariots zase zasekaní úplně totálně, úplně blbě. Hromada vozů, Tak, zprava zleva. Prší je hnusně, skvělý. Spears! Chariots maneuver. Tak, skvělý. Chariots minus, tak. Sebrat. Potřebuji zabít ty vozy, to je hnus. To je hnus velebnosti. Střílí ty naši paprikové tady, nebo nestřílí, kurník? Tak, zapte tohle. Počkej. Tak, zapte tohle, jak to vypadá tady. Vacháte tohle. Jo, to jsou palice. Dobré, tak ať vám nenaběhnou do zad. Strike with purpose! Never surrender! Fire! Triumph! Tak, musíme se sem dostat. Zabít, jak jsme na tom tady. Tady to chcípá, zdrhá výborně. Vozy jedou, vozy drží. Tady to vypadá blbě samozřejmě. Aba, no, že tady mi asi naběhli zase do toho. Fight and glory! Break them! Tak, zapte ty vozy. Jako když sejmeme vozy, tak jsme v klidu. Tak, tady potřebuju zabít tohle. Držíme, tady se nám to jako říct z téhle strany, což nevadí. Nenechte ty vozy, dělat si to co a normálně sejměte. Děkuji. Bacha. Tady zase jako někdo proběhnul si úplně krásně skrz. Mám radost. To mám radost, samozřejmě. Tak, teď jsou naše vozy tady, možná. No, ti štlučistníci s tím zkusíme něco udělat, jak tady vypadá. Dobré, tímhle stěstel je mrtvej, tady to bojuje, tady to chcípá, krása. Hlavně se dostanete sem, tady jsme sice obklíčení, ale to nevadí. Já, mě jsme tím dohnali, ok, to není. Tak, já bych samozřejmě strašně rád to vždycky zapomenul dělat, takže zrušíme hry zdrhání. Tak, tady ty vozy jsou minus, geniální, jak to tady vypadá, dobré relativně. Tak, tady tyhle ty vozy, tak se dostali kompletně do zad soupeře, nabuřím mu tady do té party tohodle z toho, jak to tady vypadá, dobré. Axes. Potřebuje dobít a dorazit sem. Tady to chcípá, výborně. Držíme. Tady to není dobře úplně, ale tady to může. Takže takto, jo? Otočte to sem, jak to tady, tak, tady, běž, nestůj tady jako pakuň. Tak, konečně vozí minus. Dobrý. Je tu zdrhá. Tady potřebuji pomoct našemu kapitánovi, takže... A už to zdrhá taky. Jeden umřel, druhý umřel, třetí umřel. No. To musí říkat chain round. Prostě hromadný zdrh. Tak, tady fungujem. Tady, jak jsme na tom? A, pojďte pan, jsou ještě stříňací heavy. Heavy Archeros, nevadí, tady jsou nějací vozy, nevadí. Tak, dobré. Něco málo pomřelo. Končíme bitvu. Tak, moc jsme toho nepomla, i když jo.
Něco málo jsme pomlátili z těch posadek. Doplnění 10% to si vezmu. Diligence is rewarded. Oni to tady samozřejmě všechno vyplní, protože může, protože jenom jeden. Tam tady taky něco vymyšlí. Vyměním svou akci u dvora, jo, nepotřebuju akci u dvora. Překvapivě. Tak, co tohle? Veteran of Hattie. I make my own adventures. Kill them all. Já mám také podezření, že mi zase bude chtít chcípnout ten hůz. Jo. Dobré, doražte to. Já snad udělám barak na vozy. Jenom abych tohle z toho byl schopný jako řešit. I never doubted you, man. Minus. To už nezachráním, že? Nicméně, tyhle nájezdníci jsou teda jako zabití, což je fajn. Again. Back to dry land. My path is set. To the dogs. Tak, pak uvidíme, jestli to dokážeme naverbovat. Body dovednosti, šuplík. Charge at them. Šuplík level. Tak, a může mít všecko 9, to znamená odpočívání pro těžkou pěchotu. Ale to potřebuje 27 level a ty máš 26, takže ještě jeden level musíš mít, anebo ti tady vyměníme něco. Náklady na potraviny, obrana v boji zblízka, toto, tady bychom tohle mohli zrušit. Obrana, morálka, munice, no a já chci tohle, tak. Což mi sice stálo hromadu, jo, nějaké potraviny navíc mi to stálo, ale nic zásadního. Jsem věděl, že mi jako když tak chcípne ten hůz, takže já to tady budu dál oblíhat. Prostě. Obklíčuj. Tak, hele, tady je další. Veteran of Hattie. Die, fools. Zabít. Nice. Já mám bez těch vůzů, to je v klidu, to tady krásně vymlátíme. Vyřešeno. There is no limit to my glory. Oni tady zdrhli, ale to mi nepomůže. For Hattie's glory. I live to fight. Minus je o 2. I breathe the air of truth and justice. Retreat and regroup. Ustoupíme, protože si ty jednotky vylečí. Takže žádný stres. Oni se léčit nebudou. Odsaď se nedostanou. A raider does not bow. Nic nedobijou. Hele, další. My focus další. Dobré, to je v klidu, to tady zvládáme řezat. Tak, šuplík od obleha. Tady, pane, co vy? Tak, tady je jedna. Forward, men! Takže tady je jedna, takže jdeme verbovat. Hele, docela štěpařu, jako. I will ascend. Můžeme další, můžeme taky o štěpaře. A nebo tady two hand claps. I only tolerate strength. Nebo... I need good warriors. Tak, super. Šuplík a tady ta partička je ready. Takže jde sem. Hele, oni si jako vy to. To my destination. Musíme zaútočit. A když tak to... Tady nikdo není, což je fajn. Když tak potom naverbujeme jednotky nějaké zase. Bound by duty. For your family's sake. No, to se nám tady docela jako sbírá. Tohle musíme... Tady jsou dva města úplně luxusně na zabrání.
No, možná přijdu o Tyros, ale. Protože Tyros nevím, jestli se dokáže ubránit. Možná se nedokáže ubránit. Ale hele, ta armada je relativně hnedka za humnama. Takže vybavené. Stavby. Nic. Damašek. Tak, Damašek, jo, tady máme krásně, potřebujeme vliv. Švihni to sem. Ještě můžeme za dva vlivu tady udělat chrám. Ale to tady uděláme molochu v velký, počkej, to můžu udělat na pětku. Takže já tady můžu udělat malej chrám ještě. A nebo můžu udělat zase, že budu tady vydělat, jako vydělat hromadu jídla, což můžem. Ne, dobré, zrušit. A to prkná, zase jsem to... A, mě tam to kladivečko tak strašně mate. Kladivečko jak kladivečko. Tak. Damašek. Tady. 6, to znamená, tady potřebuju sloup, obelisk. Vybavené tady, hromada věcí, no. To je úplně masakr, jak nám ty paté levly dělají ty. Jak nám ty paté levly dělají 30 zlaťáků, to byl dobrý kup. To byl fakt dobrý kup. Tak nic, jižní, tady. Sloup? Ne, ještě ne, dobré, sloup bude. Tady sunur, no sunur zase mi tady sejmuli stanoviště, to je úplně skvělé, samozřejmě. Tak. Dřevo. Chrám. Super. Tak jo. Tady obelisk teda je. Tady chceme třetí level. Sídu, no, protože tady potřebuju zase obranu. Obelisk je. Tady můžeme tohle. Kamení, to je tež věčný boj. Kůrník. Západní chytušaš. Což jsou tohle, výroba. Tak, zvládneme ještě jeden tah. Dostanu tři pointy. Tak, pojďme. Jo. Zase tohle, říkám, já na to vždycky utrácím úplně blbě věcí. 5000 kamení, 100 000 jídla. Prosperita jako blázen. Za 4 tahy můžeme něco přibrat. Za 4 tahy můžeme přibrat někoho, kdo má jenom jednu provincii. Nebo dvě teda provincie. To znamená, sebereme tohle, jdeme válčit s tímto. Tak jako vidím, ty můžeš už potom vyrazit postupně možná i dolů. Tak, tady jsou dvě armády, tohle mě zajímá. Tady potom je přímo město teď. Ne. Žádný místní rozvoj tady. Mír, zapomeň. Ano, tak potřebuju vymlátit. Hele. Dobré to je. Cizí jednotky vkročily, co?
grandeur and order swell my heart. Přestaň se mi tady potulovat. Nebo zajdeš strašnou smrtí, já to nesnáším úplně. We must be ruthless. Já fakt úplně nemám rád, když mi někdo keep běhá po mojem open. Zemi. My hand already feels stronger. Tak. Keep moving. Tak, dobré. Prove yourselves or be forgotten. Ale žádné další vozy tady nejsou aktuálně, OK. Make it count. Šuplík. Charge at them. Furt tam ty vozy chcípaj, ale příští kolo oni se vzdají nebo zautočí. Hunger will start to set in. Takže to necháme zatím být. Ještě šuplík tady se chvilku zaseká. A tak, kde pak je? Tady, zdrhnu. You bring purpose to my labor. They die today. Tak pojď. Zap to. Ah, they tried their best. Samozřejmě, že zdrhne. Okay. Get going. Hungry for war. Ale ne, to nepomůže mu to. No. Přesně, Achillovka podříznutá. Na to umřel i Achilles. Je tady nějaký jiný vidlák, hor nebo co to je. Tak, ty jsi ready. Máme tady, to znamená... Teď potřebuji se dostat tudy. Make marching preparations. Tak, máme něco málo nám umřelo a než mi to doženeme, tak to... Dvůr, akce k dispozici, no co s tím, jako? Spíknutí proti mě žádný není, tady tohle z toho mi jak prdu. Bohužel. Doing my duty. Tak, super. Tady jsme se něco málo dolečili. On se si to taky asi nějak dolečil, to bylo podezřelé docela. Our strength is unparalleled. I will ascend. Teď jsou tady, jasně musíme hlídat do města. Into marching formation. Potřebujete se dolečit, chlapci? Máš equipment? Máš. I will conquer. Death is nothing to fear. Jasné, jo, tady se samozřejmě něco doverbovalo. Don't lose heart. Traitors! Traitors! Continue the siege. Oni podle mě na mě zautočí, ale to bude fajn, že to zvládneme vymátit. Nebude tam posadka města, teoreticky. Nebude tam posadka města. Tak, tohle musíme zabít. Pátý level. Tohle. Jo. Pátý level máme. Dál. Damašek. Seš ty hraniční? Seš. Nejseš. Takže co tady chceme za město? Co tady chceme postavit? V podstatě toho moc není, takže tady uděláme obranu. Může být Damašek. Enár, to je toto. Tady může být tohle. Tady může být toto. Pět máme, výborně, obelisk.
Belisk. Tady můžeme tohle udělat. Dřevo. Tak. Vojáky. A tady chceme teďko naverbovat. Generála, jdeme verbovat jednotky a ty budeš spát do pevnosti. Protože můžeš. Máme bonusy, nebo jdeme mít tady tohle, což jsou náklady na verbování, ale to náklady na verbování jsou úplně v pohodě. Takže chceme. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, máme dvě pevnosti. Přehodíme, můžeme tady přehodit na verbovací tu někde? Ne. Pracovní síly nepotřebuju, takže tady nahodíme, nebo jako růst pracovní síly to už zvládáme. Takže tak, tak a jdeme, budeme plnit postupně jako pevnosti. Těch pevností je tady kotel. Těch pevností je tady kotel, takže... Nemají poslední město. Tak, dobrá dámy a pánové, tohle z toho by bylo pro dnešek všechno. Já si myslím, že příště to už dohrajem. Já si myslím, že jo, těch 15 bodů musíme někde splašit. Kdyby to bylo 3 za dobývání nějakých tady věcí, jo. 3, 2, to je 5, co máme tady 1. Namibie, tady tyhle ty věci, to musíme nějak, chytické sloupy mi chybí 4. Chytické sloupy potřebuju 4. Tady nejsou chytické sloupy nikde. OK. Znamená, tady uděláme chytický sloup, to je 1, tady máme. Tady tohle máme. Taky. Tady můžeme švihnout chetický sloup. Což jsou 2. Máme. Jo, mi chybí 4. Na 2 už jsem si to místo našel. Na 2 už jsem si to místo našel. Tady máme taky. Tady máme. Tady chybí chetický sloup, to znamená tohle zrušit 3. Tři máme, 3 zvládneme a potom potřebujeme, že jo, nějakou novou provincii, což... Tady nějaká nová provincie je a potřebujeme v tom chetický sloup. Dobrá. Každopádně díky. Počkej, mrkneme se, jestli nemůžeme ještě. Jsme dlouho nediplomatili. Spolehlivost, už máme jenom minus 1, pecka. I fight for Hatti. Ten není jako na tom blbě, ten by tu konfederaci možná nám vzal, ale nechce úplně. Ještě mu něco málo chybí. A tady naši spojenci jsou na tom bídně, co se týče měst. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.